Musíš začít, že... toho stříhám já. To jsi neřekl. Přátelé, my vás vítáme na kanále Alkoholový pokec se Standou. Laďou. Správně. No a vidíte, že jsme v neatypickém prostředí. Máme atypický počítač, máme kameru, pití, svačinu, pití. A nejspíš to vypadá, že borci z kanálu Alkoholový pokec si řekli, že prostě dají jednou za čas někdy ten podcast. Takže máme Alkoholový podcast. To se bude jen tak jmenovat, nikde žádný kanál nebude, nebo tak něco takového. My se prostě budeme jen tak nazývat. Jestli na to má někdo ochrannou známku, tak ať já mu prosím pošle. Podle mě nikdo nemá. Tak teď říkám, že všichni šli na patenťák s tím papírem, že chci ochrannou známku na Alkoholový pokec podcast. Může být, stává se. Je to možný. Takže tak. No a tady máme nějaký témata, rozebereme to, probíráme. Takže přátelé, teď začínáme na podcastu Alkoholový podcast. Takže máme tady nějaké otázky ohledně našeho kanálu, co jsme jako tady našli. Takže otázky, takže první otázka, proč jsme vlastně vytvořili tenhle kanál? Protože jsme 2 hody a nevíme, co s časem. Pokračujeme. To je hodně druhá odpověď a je to pravda. Souhlasím. Chtěli jsme koníček, jako co jinak dělat s časem, než pravda, si doma být na počítači furt to. A ještě připomínám, přátelé, posaďte se, vemte si něco dobrého k jídlu, vemte partnerku, partnera, sedněte si a poslouchejte. Jedete v autě, ne, že to někam pošlete, letíte v letadle, naprosto v klidu, chill. Jestli se něco stane, tak za to nemůžeme. Přesně. A když něco natáčíme to u známých na chatě, takže tady můžete slyšet někde nějakého psa, tamhle sousedí zalivaj, ptáčka, který vrká, řeku. Takže prostě tak no. A můžete se na co těšit, už máme naplánováno, že budeme točit jedno takový atypický video u prostřední čop, to pak pochopíte. Další otázku poprosím. Takže tady další otázka, jaký byl náš úplně první nápad na video nebo sérii? Já nevím, co tam bylo. Takže první jsme měli ty bramburky a... No, to koštování, jo. To koštování bramburků. To bylo... Druhý video, co jsme točili? Jaký bylo druhý video? Tak první byly podle mě ty bramburky a druhý byl to pití, ne? Jaký bylo? Ty piva. No, ty piva. Tak to tím pádem ty piva byly první. Tak ty piva byly první. Ty piva byly první, to byl úplně první nápad. Já nevím, proč jsme se na tom prozorili na piva. Byla to blbost, no. To nevadí. Pivo s kolou, to se nedá pít. To se stává. Pivo s mlíkem. To bylo to do sebe celý, ty vole. To detail, to bych neřešil. Takže to bych neřešil. Potom ty bramburky, to jsme ještě ten den jeli do Kauflandu nakupovat ty věci. Ale jedna věc, strašně mi natáčet takovýhle videa, protože to pak máte x rozbalených věcí a to se prostě musí sníst. To nevyhodíme, nejsme přece nějaký zlý, špatný lidi, to se musí zkonzumovat do vaníček. Pak to tak teda vypadá a to je detail. To bych vůbec neřešil. Tady kolega je širší jak vyšší, ale to bych taky neřešil. Já ho mám rád. Štáb ho má taky. Taky ti děkuju. Nemáš rád. A vás mám taky rád. Stále. Jaký bylo nás nejvtipnější nebo nejvíc fail moment při natáčení? Tak to vám povím. Hned první video, co jsme dávali, tu upoutávku, tu 40 vteřinovou. To je druhý největší fail. Tak co je ten největší fail? Dobře, tak největší fail bylo to, jak tady kolega neumí rozbít vajíčko. Já jsem zkoušel. Ty jsi sám na sobě zkoušel, jak jako se rozbijou vajíčka. Máš 2 a podle mě ty 2 pokusy jako jsi asi neplodnej, ty vole. Už to tak hodí. No dobré, nebudem rozebírat. No ale ten první fail, tak když se podíváte na úplně to první video, který má 48 vteřin, asi Uvítání nevím. na kanále, no. Tak já jsem tady tu větu, přátelé, já vás zdravím na kanále Alkoholový pokec se Standou a Laďou. Alkoholického pokecu? Tak jsme to natáčeli třeba 3 hodiny, protože jsem začínal. Můžem. Přátelé, já vás vítám na Blackout. No nic, druhý pokus. Přátelé, Alkoholový pokec a Standa, že?
20 minut jsme seděli jen tady u tohohle a pak jsme 20 minut seděli o tom, že jsme si jakože povídali vlastně, co tam budeme říkat dál. A my že, no já nevím, a čím budeme jako pokračovat. No nebudeme prostě pokračovat ničím. Přátelé, my vás vítáme na kanále Alkoholový pokec. Alkoholický pokec. Tak seš tam máš alkoholový a my že. To byla moje chyba, no. A prostě jsem furt pletl tvoje jméno. Jo. Ale to už je, to je stejný jak ty s tím, toto. Co jsme se zatím naučili díky tomu, že ten kanál děláme? Standa se naučil rozbít vajíčka. To taky a že stříhání trochu, ale ne. S tím, že tohle video nejspíš asi budu stříhat, uvidí se. Já to nestříhám, já... No, že to bere hrozně času. To jsme se nenaučili. To nás prostě jako... Ne, my jsme si mysleli, že jo, tak prostě Tak, ale... den od denu se setkáme třeba 2 hodiny a točíme videa a basta. To prostě jako... Přátelé, jestli jdete do nějakých takovýchhle větších věcí, tak prostě počítejte s tím, že vám to zabere prostě strašně jako hodně času s plánováním. Takže jako strašně to zežere času. A jako prostě se, jako co vás to naučí, líp hospodařit s vaším časem, protože zjistíte, že den nemá 24 hodin, když natáčíte na internet. A to mě podle mě řeknou asi všichni youtubeři. Právě. Ale my nejsme youtubeři, my jsme 2 jahody. Přátelé, na zdraví. To nemá za co pít, vole. Ne, tomu jsem se nedívil. Tomu jsem se já nedívil. Spíš to, že zase srkáš jak... Ticho. Problém. Ne. Tak si myslím. Které video nebo obsah jsme si nejvíc užili tvořit? Který video nás nejvíc bavilo točit? No to video není vydaný, ale tak to je jedno. To bude na potom do budoucna. On je strašně sprostý, strašně násilnický a strašně se tam chlastá. To se chlastalo hodně. Se chlastal šíleným způsobem. A to video ještě nevyšlo, ale no nevím. Do budoucna určitě vyjde někde. Co jsme si jako, no, co si užili tak jako, co jsme natáčeli a vydali? Který video jsme si nejvíc užili jako vytvořit. Který nás pak bavilo to tvořit. Mě třeba bavilo teďka, co vyjde, tak vyjde vaření, tak to mě bavilo třeba. No, jasně. A to mě to jako baví celkově. No a pak jakože třeba to koštování těch bramburek taky dobrý, to se prostě najíš jako. Budete s týmem, nebo že jako my tady máme tým, každý dá nějakou korunu a jdeme prostě a hodujeme. Ale jakože jinak nevím, no. Já jsem se asi vždycky nejvíc užil házení na mapu. Jo, tak to taky dobrý. Sejte u stolu a švih to tam. Kam jsi trefil? Jadranský oceán, co jsi chtěl trefit? No, jaký stát. To se stává. Ty po Atlantiku. Hele, trefíme to do Evropy, švih Čína. Je to dobrý, rozhodně. Tady štápal trochu covid a to neřešte. Jenom pár centimetrů. Kdo z nás má jako... Skýru 1 cm. 1 centimetr je na mapě 100 stovky. My jsme to hráli 2krát a já jsem 2krát prohrál o 1 centimetr. Borci, to nemáte ani v kalhotách, to prostě máte víc. I v tom prvním jsem to o 1 centimetr. No, další otázka. Že, tak si tam Kdo z nás má jakou roli? Například kdo stříhá, kdo vymýšlí scénáře a takový. Takže já jsem stříhal, a nechci, budu do budoucna ještě trochu stříhat. V scénáře to nějak... To dáme dohromady. To tady nějak my dva vždycky nějak vymyslíme. Nebo se štábem se hodně radíme. Štáb, potom ty samozřejmě do pozadí chystají věci, měří na mapě právě kolik centimetrů od ty šipky třeba od státu. Editor, Zalas ze Slovenska, ten stříhá. Tak dobrý borec. Přátelé, letí výhlídkové letadlo. Ne, to je paraglide. No, nevadí, jsme na vesnici, to neřešte, vůbec to neřešte, pokračuj v tématu. A potom ještě, kdo třeba tam, kdo to byl? Ty třeba ještě zveš hosty. Jo, tu. Ty zveš hosty. To je pravda. Propaguješ. To taky pravda, na Instagramu Jitrnica 7. Dívat všichni, teď tam vyšel nový kabelboxing a podle mě se hodně podařil. Od té polské věci, ne? Jo, od ty polské věci, tak. Co chceme lidem předat nebo ukázat skrze náš kanál? Jaký jsme alkoholici? Kolik toho vydržíme? Ne, to asi byl vypípaný. Ne, to nechám, to nebo nechám. Jak si správně užívat života? Zábavu předat. Chceme předat hodně zábavy za málo peněz. Proto pijeme kolu s rumem. Dostal jsem feedback, že na těch videích vypadá jako, že to byl nucenej. Jože? Já se Vždycky před natáčením ho takhle chytnu
Co chytneš? Takhle chytnu koště a takhle tím koštětěm ty vyhrožuju, že prostě jdem natáčet. Ne, tak to není pravda, přátelé. My to natáčíme z svý vlastní dobrý vůle. A já tady do toho hustím, aby on natočil jedno jediný video, kde já nebudu. Mě by zajímalo, jaký to bude mít. Další videa, co třeba budeme chtít natáčet, tak máme takový jako hodně extrémní plán. Vezmeme prostě skládací stůl, skládací židličky, štáb a musíme se obut třeba do holinek, jestli bude pršet, jestli ne, no nevím. A sedneme si, já to teda vykecám, do prostřed pole a budeme natáčet uprostřed pole. Jo, je to teda velice zajímavé, velice lukrativní a velice good. Tak uvidíme. Další otázka. Jak jsme přišli na název kanálu? Alkoholice. To jsem byl já. Nemám soused, to neřešil. To jsem byl já. Že jsme prostě, to se toho podobně další otázka. Že prostě, jak to pojmenujeme? Alkoholový pokec. A už to zůstalo takhle. Už to prostě takhle zůstalo. Prostě dobrý jméno. Alkohol a pokec k sobě prostě sedí. Správně lidi do hospody a jdu si pokecat. My na to máme kantýnu. Tak rovno navážel tu otázku, co jsem říkal. No. Kdo z nás první řekl, že pojďme udělat kanál? Já? A názorně řeknu, jak to vypadalo. Seděl jsem ve vlaku, kecám dobrý telefon. Uprostřed bez signálu. Volá mě tady Standa, zdar, uděláme kanál na YouTube a budeme tam chlastat. A já. Lukrativní. Říkal mi to ve středu. V pátek už jsme točili první video. A já že, dobrý, jak naučit dítě plavat? Hoďte ho do vody a přivažte mu k noze koule. Železnou. A dejte mu k tomu flexu. Tak se naučí podle mě nejlíp plavat. Jo, takže takhle nějak to vypadalo. Když něco chcete, tak to udělejte teď a hned. Takže teď hned užívejte zábavu. Užívejte zábavu. No, prostě to bylo ani ne půlminutový hovor. Jo? Stando, no. Jo, Laďo, vytvoříme kanál. Ochlastání. Jo, tip. Pohoda. Zbytek jsme vyřešili na Messengeru. No, se. Další otázka. Měli jsme od začátku plán, nebo jsme to prostě zkusili? Proč jsme to zkusili? Jak se naučit plavat? Hoďte ho do vody. No poloviční měli se všechno nachystaný tyhlety, ale zase se neměli scénář, jako to ani nemáme. Vždycky jenom začátek si jak vymyslíme, jak vždycky jedeme, jak to jde. Máme bez papíru, bez scénáře, prostě originále. Tady je otázka spíš jakoby potom asi na mě, jako z začátku, jak jsem se naučil stříhat a natáčet, to je potom na štáb, to je otázka. Stříhat hodiny a hodiny YouTube tutoriálu na DaVinciho. Nějak se mi to podařilo, jak je to intro, že tam je ten panák, alkoholový pokec, tak jak je tam ta animace, že se objeví ten text, to jsem dělal já. Kromě toho velikonočního, to už má na starosti slovenský editor. Taky řekni, jak dlouho se to učil. Jak dlouho jsem to, já jsem se to nenaučil, já jsem to prostě skopíroval, co bylo ve videu. Takhle se to dělá, musíte si já jedno umím stříhat základní věci, já DaVincim nějaký ty jakoby přechody, OK, ale animace to v DaVincim je vymakaný a když víc vymakaný, víc špatně se to jako a to učí. Nerozumím, já jsem v kuchyni. Jdeš v kuchyni. Jak vypadá náš typický natáčecí den? Sejdeme se v nějakou dobu chlastáme, nějakou dobu natáčíme a nějakou dobu po natáčení chlastáme znovu. A proto natáčíme vždycky celý den. Takže my tady to, jak můžete vidět na hodinách, tak je za 10:08 večer. A my tady sedíme třeba od 9 dopoledne. A od 9 dopoledne si říkáme, plus teda oběd, no jak ve 12 hodin, tak od 1 hodiny si říkáme, že budeme natáčet. Je 8 večer. Tak to zase úplně není pravda, hele. Ale to první video, my jsme prostě takhle, prostě třeba náhodný video, co si říkal vzpomenu, třeba když jsme dělali velikonoční vajíčka. Dobře, tak ty velikonoční vajíčka tam trvalo fakt dlouho. Tak to jsme začínali v 9 a končili jsme ve 4. A to je teda pravda. To jsme třeba začít jako ještě 2 dny nebo týden předtím jsme se domluvili, co budeme dělat, kdy, kde. A že natočíme speciál. Natočíme speciál, samozřejmě to domluví s editorem, jestli to projde, jestli bude stíhat, protože tam bude editor a maturitu, takže teďka budu muset stříhat za něj, protože nebude mít čas, že jo, chvilku, takže zase musím nějak se naučit DaVinciho, když jsem teďka chvilku nestříhal, se na to těším. No ale prostě jsme se potom v pátek většinou, nebo v sobotu to je natáčení, nebo podle, jestli je svátek, tak třeba ten den, sejdeme, máme čas prostě. zajedeme do studia,
Jdeme 30, Hodinu se tam vykecáváme. 30 km po schodech dolů do kanálu, ale dobrý. No, takže zajel do studia, hodinu se tam vykecáváme a chystáme to. A nejlepší, že ono to studio jako není moc velký. A teď, že? Je to garáž. No a to vadí, že to je garáž? Ještě třeba řekni polohu, místo bydliště, adresu. Tak občankuj. Tady jedna garáž. Takhle ale... občankuj tam. No ten. Takže to tohle a nejlepší je, že teď už prostě sedíme a teď chvíli zkoušíme si jde mikrofon, technika, tohle. Video má 20 minut a my jsme nenatočili vteřinu záběru. Hlavně, že máme natočených x tisíc materiálů, prostě co prostě vezmeme a šopem do koša. Takže tak. A pak, že editor tak jako si to najde v tomhle a ty lištičce, teď se podívá, kde by to tohle, tak to ustřihne. Kolik času nám zabere udělat jedno video od začátku do konce? Takže normálně to se stíhá tak je to kolik? Nejkratší bylo 11 minut a nejdelší bylo půl hodiny bylo, no kolik mělo 40 možná už minut. Ale to video třeba zabere nejdelší video, co jsme jako natáčeli, bylo to budoucí vaření asi nejspíš. To zabralo 4 hodiny. Aspoň, no. A to bylo první video a my jsme potom začali ještě další. Vaření. Bude do budoucna 2 vaření. O čem neřekneme? Jak správně připravovat a teplně upravovat rybí kosti. OK, rybí kosti, samozřejmě, aby jsme se na tom zadávali jak na Vánoce. Správně. Je ryba. To je dobrý, to se stalo. Stalo se nám někdy, že jsme natočili celé video a potom jsme ho zahodili? Zatím Celý ne, ale bylo to, do budoucna bude ještě jedno video, kde je jakoby opilá dáma. No, jo, opilá dáma, to je cen, jo. To bylo naše první video a my jsme to točili bez štábu. Tak jsme zkoumali co a jak. První video, co jsme točili bez štábu. Je natočený. Všechny videa k tomu mám, ale jsem se k tomu nedostal. Hrajeme prostě dámu. Normálně dámu. Dáma. A máme i pohled ze zhora, no máme ptačí oko. No a prostě místo klasických těch figurek, jsme měli panáky. Chlastali jsme. On musel jako příští den, když jsme natáčeli, musel jako někam jet. Já jsem měl volno. Takže ty jsi tam měl červený víno s kolou a já tam měl gin tonic v panákách. Gin byl velice strašně dobrý. Velice strašně dobrý. Ten, kdo viděl, já ti skáču do řeči teda, ten, kdo viděl krokodýla, tak tam byla voda a gin tonic. Kdo viděl krokodýla, ne, to nebyl gin tonic, to byl prostě čistý gin. To byl čistý gin. Kdo to viděl ví, kdo to neviděl, koukněte se na to, je to fakt zábava. Je to pak do odkazu třeba. Je to nejvíc sledovaný video na kanálu, takže to určitě najdou. Je malý zelený krokodýl, co má vůbec cigaretu. No ale ještě bych se vrátil k té otázce, že jsme museli jako zahodit. Jak jsme ještě předtím, my jsme měli původně natočit 2 videa, no. Ale jedno video jsme natočili do půlky a už jsme se na to jako prostě vykašlili. Je prostě to video bylo, to bylo doslova, to byl můj nápad, bohužel. Se musím přiznat, že jsem prostě šel na Reddit. Máš jako balenej tuke. Šel jsi na Reddit? To slyšel. Šel jsem na Reddit, vytiskl jsem nějaký příběhy z... už nevím, co to bylo za server Reddit. A potom jsme je četli a potom jako svoje názory na to řekli, ale prostě to bylo hodně video. Tichý, uspávající a mě to nebavilo točit. Máme nějaký rituály před natáčením? Hudba, jídlo, vtipy? Strašně se ožrat. Hudba, jídlo, vtipy. Normálně pouštíme muziku, tak jako naladujeme se a zkoušíme třeba, že... Kecáme. Tak co teďka řekneme? Tak třeba, já nevím, tady přátelé na dobrý den, vítáme na okolím pokecu, budeme si povědat o tom. To zní blbě, přátelé, vítáme teď toto, jo, třeba 2x, 3x to zkusíme a pak řekneme teď a jedeme prostě na first try. Vlastně tak. Kdo je největší perfekcionista z týmu a kdo to má na háku? On je perfekcionista, mě to celkem jako jedno. Jo, jsem, no. Jako jsem perfekcionista, ale ne na kameře, ale zase jako, když se natáčí, tak a prostě takhle to bude. Předtím, než vyjde video, tak já musím jako, já jsem nemocnej v tomhleto, já musím zkontrolovat video, jestli je všechno správně, ale já jsem blbej. Proto to nedělám já, abych to dělal na první a poslal. Blbej, takže já to zkontroluji jakž takž. Já jsem prostě v tomhleto nemocnej. Na čem se nejčastěji neshodneme? No, nevím. Na čase natáčení? To asi ne. Tohle možná i jo.
Možná i jo. Spíš ten čas. No, čas je obrovský problém, to jsme řešili na začátku. Protože ten má školu, ten má zase práci, kdo se má v tom tam vyznat a potom jsme zjistili, že jsme tam přišli se 3, ale 4. nedošel, protože měl práci třeba. Už se to párkrát stalo. Tak bývá. Pracuj si síla. Kdo je největší chaosák a kdo všechno organizuje? Tak chaos je podle mě ve štábu, bych řekl. Tam mají bordel. Jo. To tady, až to... Ukazuje na nás prostředíčka, tady Tady úplně zuří úplně tady. To nedává trošku. No a to druhý bylo co? A kdo všechno organizuje? Tak to organizujeme všichni dohromady, jakože jo. A nebo Standa, no, jakože. No já to taky trochu organizuju, že ano. Řekne část místo a my jsme tam a... To je sama nejvíc, jak to organizujeme. Asi jo. Asi jo. Jo, organizuju. Já jsem založil právě tu skupinu na Messengeru. Chápu, že pak skupina Messenger, kdo používá Messenger? My, protože jsme co? Z generace Huawei. Ale teď už je to strašný. Já jsem šel teďka po ulici a viděl tam normálně 15letý děcka, jak pijou Frisko. Tak jsem se zastavil. A říkám si, Frisko není alkohol, takže v pohodě pomalu. No, ne, není v pohodě, je to furt alkohol, nebudete pít alkohol, není 18. Já jsem v té době pil vodku, tak si říkám, jo, dobrý. To je mamka kojila s Lilovicí, to máš co říkat. No jo, odklady na Slihovici, jak si říká. Tak si říkám, ještě na tom nejsou tak špatně. Pokračuje. Jaký je náš ultimátní cíl s kanálem? Nevím, asi se dostat jako ke 100 000 mám YouTube button, ale to se už se nestane. To nebo prostě, Neby to stačilo. Že to třeba aspoň bude něco vydělávat. A že aspoň jako nějaký lidi pobavíme. To by jako bylo Nám by stačilo, kdyby to vydělávalo třeba jako všem, kdyby to dávalo třeba ze začátku těch 50-60 korun. Všem. Tak 50 děleno na 4 je 200. 200 měsíčně. 200 měsíčně úplně v klidu. Nám to pokryje naše náklady, protože zakoupíme to jídlo, pití, tohle. Jo, takže by to bylo fajn. No, utratíme víc. To jo, ale jako kousek by se nám vracel. Aspoň za jedno video se nám to splatí zpátky. No. A tady kolega přemýšlel, že bude vydávat 2 videa denně. Tak jsem mu říkal, do budoucna třeba až nejsou, já jako nemám stroj času a takhle posouvat s hodinama. Až třeba bude mít jako číslo s odběratelem, kdy budou třeba 4 nuly už. Nebo 5 nul. Jako u čeho? Jako když bude mít třeba odběratel, už tam budou třeba 4 nuly jako za číslem. Jako třeba 10 000, 100 000, milion. To asi pochybuju, ale tak daleko asi určitě. Kam vem si, že jdeš po ulici a Jitrnica a já že? Jitrnica nebo Laďa? Jitrnica Laďa. Kdybychom měli neomezený rozpočet, co by bylo pro ní, co pořídíme? Kameru, mikrofon, světla. A studio. Byt, kameru, světla, studio. Studio, to je to stejný. A nějaké lepší oblečení. A ne. Taky byl tam komentář, že konečně si Standa za jináčík do bluzu. Dík. Já jí peru tu bluzu. A je prostě pohodlná. Vdechtu. Je prostě pohodlná, já už jsem na ní zvyklý, už jsem dělal s tím několik let. Jsem na ní zvyklý. A nepřirostl třeba k tobě. No, ještě jsem to odlepil. No, já jsem se k ní přirostl, ne ona ke mně. Ta bunda jenom je nabalená tím špekem. Ne, kdybys udělal takhle na tom mým bluze, tak mi normálně štípneš. Tomu věřím. Další otázečka. Chceme někdy udělat merch, event, nebo Jasný, že chcem. Krigle. Já bych chtěl Mikinuta. Tak potom Kriegl. No a čepicu asi spíš. Já nosím furt čepici a mě zácně uvidíte venku bez čepice. Zácně. A to já ho znám hodně dlouho. A když jsem viděl to, co má na ty hlavě, tak říkám, radši nos tu čepici. Vzácný moment. Ten, co řídíte a posloucháte to, stopněte automat, to pošlete do přikopu a podívejte se na to. Pošlete to na Seznam, pošlete to na Novu a to tady jako hlavní článek, Standa se tu na čepici. Breaking news. Teď si jen, že by jestli kámo se toto dostane na Novu. Tak ti říkám, že jsme jako normálně povýšili o 1,000,000%. To se nestane. Co by nás nikdy nenapadlo, nebo aspoň tak brzo. Běhat tady na zí třeba. OK, no to je úplně změnila otázku a může to být do budoucna. Jakoby, nebo aspoň tak brzo, že díky kanálu zažijeme. A stalo se to.
že mě na veřejnosti poznali. Jo, on je trošku introvert, jako u mě se to stává normálně, ale tady... Já jsem sakra introvert. Tady u tohohle... Na kameře to není tak těžký, jako být toto, jako ukázat se před lidma, ale prostě mluvit s borcem, který ho znám 5 sekund, já radši půjdu do kostela to je to zase je... By ten kostel zhořel, padl popelem. No to je, ale ještě to radši neposlouchám. Mně se to stává normálně, že? Protože jde není se na tom. Ale jakože já sedím v autě, někam jedu telefon, standa, co je? No já jdu do obchodu a mě teďka jenom pozdravil, my si se mnou bavili. A já říkám, a co jako, tak jsem zastavil, tak jsem to jako, poslal jsem to do příkopu, jak se říká. A říkám, dobrý, mám auto, auto jako na střeše, ležím na střeše. No a jako, a co máš jako si za pro... Co je? No mě to strašně mi to překvapilo, že mě pozdravili a já, tak si na to zvykej. No to ti plel jsem dal. Máme vyset ale 8 hodin. Ding dong, ding dong, ding dong. Otázka, kdo z nás by nejspíš přežil zombie apokalypsu a kdo by umřel jako první? Tak ty bys asi vydržel dlouho, protože by... No i když. Já jsem hrozný zálesák. Kdybychom ho předhodili těm zombíkům, tak by ho žrali dlouho, takže by jsme dlouho jako odjížděli. Zálesák mít může. A nejdřív si musel hodit. Což je ten problém, mě neuneseš. To je pravda. Tak bych hodil sám o sebe. Ale já jsem hrozný zálesák, já normálně chodím do lesa, prostě toto. Víte, jak hořelo to český Švýcarsko, co? No, to zase nic, ale zase takhle. Jaké 3 slova by nás nejvíc vystihly jako tým? Alkohol. Je to marný. Je to marný a neber úplatky. Já nevím, podle mě, Pokračuj v chuzi. Kde bereme inspiraci na obsah? Na internetu. Na internetu, na YouTube. Prostě plýtváme nějak z věcí, co jsme viděli na YouTube. A prostě z toho nějak to pozměníme, aby to nebylo úplně stejný, že jo? Protože jak by byl problém, že zase, že jo? A když vezmeme jedno naše staré video a úplně ho skopírujeme, co se stane? Je to remaster. Dáme 2. Je to tvoje video. Uvítání na kanál, tufa. Je to naše video, co znamená, že jakoby, ty si sám, to je blbost, aby ty si sám dával, že máš jako... To je pravda, to bys byl velká jahoda. Hodně velká jahoda. Jak jsme reagovali, jsme poprvé překročili třeba 1000 sledujících, nebo 1000 jako views. Ukáž, kecáš, ty vole, fakt že jo. Šli to zapít. Šli to zapít. Takže padla flaška. Zelený, aspoň jedna. Jaký piva padly, že jo, Radka. Nemusíš tolik říkat jako, co pijem, jak to pijem a v jakém množství to hlavně pijem. To máš v názvu, alkoholový pokec. Ve 4 jako jedna flaška zelený je právě málo celkem. To je málo. No ti, co nemají rádi zelenou. Ale oni neřekli, že to byla to 3 litry, a to je detail. Znám půlča. To zase tak velký, ne? No ty radši buď ticho, než štábisto. Štábista Kalinoma, ten je odkojený na zelený. To je odkojený na zelený, co jsme slyšeli, to jsme zažili s tím. Co si myslíme, že na našem kanálu lidi nejvíc baví? Ten humor. Ten humor. Já bych řekl, že ten humor. Třeba který videa je nejvíc, no... Nejvíc ten krokodýl, no. A ten chlas hlavně, že? Který moment na kanálu byl největší rage? O tom můžeš vědět ty. Jak mi rozbít vajca? Třeba? Ne, to nebylo. Když jsi zjistil, že jsi zase prohrál o 1 cm. Jo, ten centimetr. Já jsem se úplně radoval. A pak mě bylo řečeno, že jsem prohrál. Ty jsi se radoval, protože jsi myslel, že víc bodů je... No ne asi. A pak mě bylo řečeno, že jsi prohrál a já, že... Už s tebou nenatáčím, odcházím na Aljašku žít s tučňákama. Čau. Aljašku? Tučňáci? Kde žijou tučňáci? Na Aljašce ne, úplně na Madagaskaru taky ne. Úplně na druhý straně, můžou být. Na Madagaskaru. Jo, to je právě blíž. A myslíš, že tam taky doletěli letadlem? Vy jste neviděli Madagaskar nikdo? Vy máš skipera, ne? Pak tam máš skipper, pak tam máš ten hlavní skipper. No co? Jak vzali letadlo a jsme hnaka doletěli na Madagaskar. Se podívejte na Madagaskar 3. Pěkná pohádka velice. Borci ve štábu trochu umírají, ale tak v klidu. A ještě poslední otázka.
který video trvalo nejdýl vytvořit? To první. Kromě vaření. To první podle mě. A první, jo. Tak já něco se dlouho natáčel. Nebo příprava na to video. To asi nejspíš bude, když jsme dělali první mapu. To asi jo. Když jsme dělali první mapu, nebo, ale to není kvůli videu, to bylo jenom jako kvůli rekvizitám jako na pozadí. Já jsem dělal stůl. Dělal jsem na něm celý den. Je kvality z wish.com. Wish.com je z kvality jako je rovnější. Je jakž tak, nebo prostě... Tam dáte krigl s pitím a takhle vám to stojí, ale je to rovný jako jinak. No taky, jak je ta rovná deska, tak je taková trochu účko. To bych neřešil. Jako ono to je z parket. Frér na to seděl. Funguje to. Takže já bych řekl, že pro tento kratší podcast, že mají podcast, kteří mají hodinu, 5, 8, 4,5 hodiny zhruba. naprosto v klidu. Úplně ideální cesta z práce do práce, pokud teda nejezdíte Praha-Brno. Pokud jo, tak si ten podcast pustíte třeba 5krát, to neřešte. A tak my se pro tento díl podcastu asi zatím Děkujeme za pozornost. My děkujeme za pozornost, že sledujete 2 jitrnice standu. Laďu. Správně. No a vidíme se někdy dále u nějakého dalšího videa. Zatím čau.